Byl rok 1995, když se do Frýdku Místku přistěhoval z Arménie Gevorg Avetisian se svou rodinou. Podnikání se mu příliš nevedlo, ale pak ho sestra přivedla na nápad začít péct podle starého arménského receptu medový dort. Zkusil to a nejprve začal zásobovat své známé a cukrárny v okolí. Uplynulo několik let a dort Marlenka zná téměř každý. Výborný námět na knihu o splněném snu. Gevorg je velice srdečný člověk, takže ta spolupráce byla velmi příjemná. On byl otevřený, takže v knize hovoří i o věcech, které ještě nikdy v žádných rozhovorech neprozradil. Kniha byla slavnostně pokřtěna v Ostravě a jejím kmotrem se stal přítel Gevorga Avetisiana Felix Slováček, který samozřejmě i zahrál. Je tam historie, je tam i osud, je tam všecko. I zklamaný, i překvapený, i radost, i vítěz. V příštím roce se společnost Marlenka bude znovu rozšiřovat o další výrobní halu, ve které se budou dělat medové kuličky, takže k dnešním asi 200 zaměstnanců přibudou další. Tomáš Kořistka, Televize Polar.